Já mám jenom opravdu pár slajdů a potom vám se chceme podělit s vámi o nějakou jednoduchou ukázku, kterou třeba my děláme s dětskama na kroužcích, nebo David konkrétně. Envias, je tady hrozně moc lidí, což je taky super, tak nevím, jestli všichni znáte, ale my jsme taky neziskovka a snažíme se vlastně, jsme na tom asi úplně plus minus stejně, je nás tam zhruba kolem 20, jako Timothy, co říkal, kolem 20 a nikdo to nedělá na full time, nebo teda asi jsou tam 3 lidi full time, už teďka aktuálně zaměstnaný. A to je možná nový design firmy, že ti lidi prostě nejsou na uzavření v jedné firmě na full time, ale prostě tak jako plují mezi projekty, to se taky dobrý. To je jako krásný opravdu mix toho, takže my tam děláme v podstatě vzdělávací programy, kde chceme se naučit ty nejnovější technologie, to je proč to tady krásně rezonuje a chceme se naučit s nich dělat ten business, jako řešení krásný, který mají globální potenciál, udržitelnost a všechny tyhle ty krásné slova, co všichni určitě rádi slyšíme. A my teda v Envias vlastně to, co je jako nejvíc, nebo ten základ, jako kde chytíme největší masu dětí k tomu, protože začínáme opravdu od základek a snažíme se to dostat až prostě od nějakých kroužků až po startupy, takže opravdu od základních škol až po vysoké školy studenty a práce vlastně na startupech, tak Minecraft se ukázal jako skvělá věc, jako úžasné lákadlo. My tam v současné době jsme spojili síly s Bridge Academy, teď já nevím, jestli vy tam přesto vidíte, já to možná můžu schovat tady někde úplně na minimum, že to vlastně. Aby se to tam nepletlo. Tak každopádně jsme spojili síly s Bridge Academy, taky na Chancy jako my, a jeden teďka virtuální kroužky v Minecraftu, kde jako tady právě krásně zapadá tematicky. Používáme tam platformu Discord, kde jsme s dětskama všichni komunikujeme, máme tam jako rozdělení do týmu jednotlivých, jedeme kompletně na Java Minecraftu s nějakýma vlastníma pluginama. A co tady vlastně zazní, a velmi dobře jsem byl z toho úplně rozradostněnej, že třeba vlastně my celkou tu infrastrukturu těch Minecraftích serverů, že každý tým má svůj server, tak máme taky postavené na ASVčku, AWSku. Tady mám chybu, AWSku. Dobře, pohodě. AWSku, kde vlastně tam je připraven jako kompletně nějaký management, kde děcka vlítnou do jednoho serveru, kde je nějaký lobby, ale potom každý tým má svůj server. Máme tam uděláno to, že jsme schopni vlastně ty klasické EC2 startovat vlastně, proto když se tam přihlásí ten tým, máme tam nějaký aparát tomu, že jsme jednoduše schopni na základě různých šablon vytvářet ty světy. Takže pro různý workshopy máme třeba tematicky tam továrnu budoucnosti, tak máme šablonu továrnu budoucnosti a máme připraveno na svět nebo na ten workshop a tak dále a tak dále. Co tam vlastně v rámci tady toho je velmi zajímavý, že opravdu chceme s těma kroužkama teďka se rozšířit plošně v rámci republiky, což vlastně se nám už teďka podařilo. Máme tam aktuálně v prvním běhu 150 dětí přes celý týden a vlastně od dubna budeme startovat další běhy návazný na to. Nebo ne návazný, ještě on top jako. A v rámci toho budeme pilotovat i mezinárodní kroužky. Tam začínáme partneři s nějakýma organizacemi v UK, Německo a tak dále. Takže chceme fakt jako udělat mezinárodní kroužek a využít vlastně to, těch bariér, co nám vlastně přináší tady ta koronavirová situace, tak abychom to do maximu využili a udělali tu výhodu. A vypadá to jako velmi zajímavě, hrozně se na to těším, teda, že pak to si myslím, že dá skvělou jako hodnotu i těm dětskám, když prostě budou dělat projekty vlastně v mezinárodních týmech už od základní školy, tak to bude jako úžasný. V rámci toho, co tady vlastně taky úplně krásně do toho rezonuje, zapadlo, řešil se tady Industry 4.0 průmysl. A už je to tu. Je to tady, my tady máme IoT Minecraft, kde to, co si i ty zmiňoval, že jo, MQTT, tak my tam opravdu jako využíváme MQTT protokol, kde si vyměňujeme zprávy mezi tím hardwareovým zařízením a mezi Minecraftem, takže teď to máme ve stavu, kde už máme v podstatě jako třetí verzi ESP Craftu, to jsou desky, které nám navrch Jirka švihla, zase má to ještě jako i maturitní práci tady na SPŠE a teď máme teda už jako druhý redesign, tu toho první dávka se úplně nepovedla, ale už to vypadá, že to konečně bude fungovat, takže bychom to měli jako produkt krásný, který by mohl fungovat a opravdu tady budou tlačítka napojený na to, kde zmáčknu tlačítko v Minecraftu se něco zapne a naopak zase v Minecraftu
zazvoním třeba na zvonek a tady se rozezní bzučák, LED Matrix a spoustu jako úžasných... No to je perfektní. Ty děti, jako ten přesah je tam dost často chybí, jo? Že vlastně mají tu hru někde uvnitř počítače a jako dostat ji do toho reálného světa, aby to reálně něco udělalo zpět, tak to je prostě paráda, že jo? Přesně, ukazuje se tak, že by to fakt mohla být jako skvělá cesta to, jako z toho virtuálního světu, kde je to absolutně láká, prostě nemusíme nic vysvětlovat, jako my jsme se snažili dělat různý kroužky elektroniku tady a možná, že protože to neumíme, tak se nám to nebyli schopni vysvětlit a přes ten Minecraft vlastně je to úžasná cesta, protože řekneme jenom Minecraft a oni se na to nalepí a my tam pak jako vedeme a ukazujeme jim ty dovednosti, projektové dovednosti, řešíme tam koncepty budoucnosti, farmaření, cirkulární ekonomiku, města budoucnosti a tak dále. Takže Separé jste si hráli s vodíkovými autíčky, že? Vodíková no, ekonomika. To klidně může říct ještě potom David, protože ten za to všechno může. Proč si hráli s vodíkem? Vodíkový David, dobře. Tak a co jsme tady chtěli jako připravit, nebo s Davidem jsme chtěli ukázat i tak v podstatě jeden z těch našich programů vzdělávacích jsme zaměřili na umělou inteligenci, kde vycházelo to původně z toho, co jsme opravdu teďka děláme a David to tam dál rozvíjí, je kroužek na umělou inteligenci, kde jsme si hráli s nějakýma AI hračkama, takže od nějaký Alexy jsme začínali, stavili jsme si chatboty, začali jsme zpracovat obraz nějak a tak dále, to nechám, když tak potom Davidovi by to představil, tak jsme zjistili, že vlastně jsme schopni pozbírat nástroje, kde jsme schopni velmi dobře ukázat nějaký jako wow efekt a vlastně seznámit ty lidi prakticky s tím, aby si něco vyzkoušeli v oblasti využití umělé inteligence a motivovat je k tomu buď, abych vymyslel, jak to aplikovat do biznesu, anebo hele, tyjo, co tam pod tím asi tak je schováno a začnu se učit nějakou tu matematiku. Vyrýsovali se nám z toho úžasně dva pilíře, že jeden pilíř, který standardně jako fungujeme a rozvíjíme, tak jsou nějaký AI talenti, kde tam opravdu přes projektový dny, který jsme vlastně loni velmi intenzivně dělali, protože jsme zjistili, že to je jedna z aktivit, kterou můžeme jako plnohodnotně, dokonce možná i někdy občas nějakou další přidanou hodnotou dělat v onlineovém prostředí, takže jsme tam jako fakt vrhli veškeré síly, takže jsme udělali spoustu projektových dnů, prošlo s tím přes 450 studentů během paráda. A vlastně oni objevili ten potenciál, máme tam připravené školení pro učitele, kteří jsou akreditovaní na využití umělé inteligence ve výuce, ať už je to v informatice, výuka jazyku nebo nějaký mezipředmětový použití. A vlastně ten první screenshot, co jste viděli, tak je z AI turnaje našeho historicky prvního, kde jsme i sezvali už i partnerské firmy, které vlastně dají reální zadání těm studentům a studenti vymýšlí, jakým způsobem tu umělou inteligenci, ty jednotlivé komponenty by byly schopni na to napasovat. A teď budeme navazovat AI laboratoří, což je nějaký intenzivnější projekt workshopu pro studenty. No, že je to skvělé, protože témata samozřejmě jako AI, jo, machine learning, IoT, to prostě jsou věci, se kterými se ty děcka setkávají nějakým způsobem. Ale míjí je. V podstatě to vnímá jenom takový jako bzučení okolo. A najednou přijde NVIDIA a strčí jim to pod nos a ještě jim ukáže, že to hned teďka můžou začít s tím něco dělat, jo. Tak to je to, jako je určitě wow věc, jo, pro ty děcka. Je to i takový, jsme to popisali jako ten aha efekt, jako já to mám furt stále neustále, vždycky, když něco vidím, i třeba ten vodík, když jsem viděl, jak to fakt funguje, když mi ukázali ten palivový článek, nebo tu elektrolýzu, že tam vzniká z toho kyslíka vodík a plní se dvě stříkačky, jak se říká, aha, tyjo, tak takhle to je. Takže to já mám neustále a stále jsem rád, že třeba David má tu trpělivost a ukáže mi a vysvětlí. Jo. Nicméně jsme zjistili, že já se považuji hodně jako za biznis člověka. Jo? Vyrostl jsem v IT prostředí, v Antechu 18 let a řešili jsme biznis řešení nebo IT řešení pro automotiv a hodně výrobních fabrik. Takže se považuji spíš za toho člověka, který hledá ty biznis hodnoty anebo vlastně jak využít informační technologie pro to, aby mi přinášel tu biznis hodnotu. A zjistili jsme, když takhle o tom se bavíme, ať už s partnerama, který nám podporují tady ten program, anebo s různýma inovačníma centrama a regionálním rozvojem a agenturama, že ve své podstatě přesně tuhle ten wow efekt, co děláme s těma studentama, by oni potřebovali udělat v těch malých a středních podnikách. Takže jsme dali dohromady AI Enterprise, kde ten koncept je navázaný, takže uděláme první workshop kreativní, kde jim všechny ty nástroje předvedeme hravou formou, ještě jako projektově, že tam je soutěž nějaká s tím spojená. A oni v podstatě jako procitnou a na základě toho prostě přijdou nabitý energii, je tako, hele, to je skvělá věc. A přesně to, co tady zaznělo teďka od Kuby, si nepletu jména, tak ten tam, že jo, zase říkal, přesně tuto kontrola kvality na konci,
linky. A tam musí být nějaký osvícený člověk, který řekne, hele, já bych to chtěl, protože jsem to někde viděl a asi by to mohlo jít fungovat. A pak potřebujeme tu energii do toho vrazit. A to jsou ty technické workshopy, kde už to není o nějaké hračce, ale opravdu hledat jako průmyslové řešení, aby se mi kamera naklepala tam a spousta jako takových věcí se tam asi jo, samozřejmě vyřešit. No a na konci bychom chtěli udělat to jako proof of concept nějaký a tím vlastně ten driftý skončí, že jim identifikujeme, hele, vy byste ve finále, když si koupíte nějaký služby tady od firm, který dělají nějaký AI startup a dělají velmi zajímavé řešení a dělají to průmyslově, tak si to od nich kupte. A nebo si musíte vyvinout něco z vlastního, protože to zatím není ještě a tak dále. Takže to je ten koncept, že jsme vlastně zjistili, že AI talenty můžeme rozvíjet stejně jako vlastně malý střední podniky. Paráda. Ještě těch kompetencí. Nehledě na to, že když dostatečně dlouho rozvíjíte ty děti v těch školách, no tak je potom najdete v těch podnicích, že jo? Tak, ono vlastně, tady se to spojuje, ono, nevím, jestli tam se mi to překřižuje tady tímto, ale tady dole je AI alumni komunita, kde opravdu, jak to jedem na Discordu všechno onlineově, tak tam fakt už začíná vznikat zajímavá komunita lidí, kteří jsou nějakým způsobem ovlivněný a nadšený pro tady ty technologie. A my vlastně chceme ty proof of concept dělat tady v tom spojení. Studenti versus firmy. A je to teďka pilotní fázi, pojedeme teďka v květnu. Na konci května bychom chtěli udělat AI konferenci, kde budou studenti prezentovat právě ty řešení, které oni vymysleli a vezmeme tam i děcka z našeho kroužku, co dokázali a tak dále. Super. Ty dovednosti, které my na to opravdu jako v NVIAS koukáme na všechno jako velmi komplexně, že samozřejmě jako ty technické kompetence jsou velmi super a skvělý, ale na druhou stranu jako se snažíme rozvíjet i ty další dovednosti, které mají nějaký ten business mindset k tomu přináší a opravdu hledání toho potenciálu těch řešení, aby to nebylo to jenom, že se něco učím a umím tady skvěle něco naprogramovat, to je paráda, ale co s tím dál? Jako. Takže i to využití jako tu aplikovanost, protože věříme, že vlastně ty podnikatelé mění ten svět, určují to tempo a je to tam hrozně, hrozně důležitý. A vlastně celou dobu třeba v Intechu jsem se s tím prál, že, jo, že fakt jako super technický lidi, ale ty business lidi mluví úplně jinou řečí, takže co nejdřív to spojovat a A já si myslím, že vás jako jeden z důležitých úkolů je nějak možná nenápadně pomalu přepínat ten kapitalismus, jo, z toho dravého soupeření mezi těmi firmami v nějakou jako v nějaké hlubší uvědomění a nějakou jakoby spolupráci. To, co děláme my tady, jo, že si tady řekneme prostě know-how, něco, co ti lidi prostě, za čím je obrovské množství práce, zkušeností, tak prostě tady to řeknou a prostě můžou poradit těm druhým. Jo? Takže to si myslím, že tam jako jste schopni do toho dostat. Jo? S tím souhlasím, máme projektový den ještě Climate Rules, který vlastně všechny ty hračky, které my máme teďka s nějakým environmentálním změnama, co se teďka odehrávají. Ale nechci to vnímat jako ekologicky, ale říkáme tam v podstatě jednoduchý zprávy v tom, že vlastně ten úspěch, jak je teďka nadefinovaný, musíme nějakým způsobem předefinovat. Že tam je prostě nutný dělat vlastně to, abychom ty zdroje využívali efektivně nějakým způsobem cirkulárně a všechny ty jako zprávy jsou v tom spojené, takže to je přesně jako potrhuje to, co jsi teďka říkal. Jako, ano, musíme se s tím nějakým způsobem poprát. Je to podle mě hrozně těžký a filozofický, asi to potom se můžeme zavřít do nějaký rumky tady. Ta soutěživost a tuhle ten neustálej růst je hrozný jako driver pro ty lidi spoustu a díky tomu se ty technologie vyvíjí jako hrozně rychle dopředu, že jo? Ale na druhou stranu spousta lidí si uvědomí, že to není úplně udržitelný, takže teď najít ten balans mezi tím, aby si měl tu dravost furt poznávat něco nového a objevovat versus toho, že opravdu se chováš šetrně a jsi ve finále jako hrozně skromnej, že jo? Takže tam je ta jako podle mě filozofická debata. Takže to bych nechal ještě tak na dobře, potom. Dobře, jasně. Jenom zmínka, děláme tam samozřejmě, ty workshopy jsou laděny všechny jako nějakým způsobem designově, takže to asi zase všichni taky znáte ty principy. A my tam ty technologie, a už se dostáváme konečně k tomu, že předám slovo Davidovi, v podstatě jsme si objevili postupně Vision, kde používáme nějaký nástroje, kde trénujeme obraz, speech, jako spíš dialogově zaměřený porozumění textu a data science jsme k tomu přidali úplně naposled. Ty technologie nebo ty hračky, které k tomu využíváme, tak máme Teachable Machine, možná budete znát, tak to je tu část pro tu Vision. Opravdu hrozně jednoduchá věc, kde si na počítači najdete tu stránku a můžete natrénovat, ať už z nějakých obrazových dat, které někde najdete,
nebo z kamery takhle, že tam nastrajnujete si nějaký gesta, on vás to rozpozná, takže fakt jako takový wow efekt a zážitek. Je, ty, ale ono to funguje a teďka, a teď, ale proč to nefunguje teďka? A vlastně a teď zjišťuješ, že potřebuješ mít tu kvalitu dát nějakou a tak dále a tak dále. Fakt jako úžasný nástroj na to jako objevování, jak s tím pracovat. Dialogflow používáme na to sestavení si vlastního prvního chatbota. Úžasný nástroj od Jenny zase porozumění textu a klasifikace těch textových dat, takže zpracování obrovského objemu dat. A pak tady vlastně poslední věc, kterou jsme do toho přidali, která mi furt jako chyběla do té skládačky, abychom s ním mohli za tím biznesem, si říkám jako, hele fajn, a to určitě by Kuba tady potvrdil, jaký je super zpracovat ty obrazové data, to je krásný, ale ve v podstatě jsou to jenom informace. A co s těma informacemi teďka já musím udělat? Jako, takže tam potřebuji najednou nějaký jako doporučující, nějaký prediktivní algoritmy a tak dále a tak dále. A proto jsme vlastně tady hledali jako tu nějakou data science, jestli to takhle můžu nazvat, škatulku, která by vlastně to zastřešila všechny tuhle oblasti. A tam vlastně teďka přichází David, který mám tady, tady mám ještě tvůj jeden slide, který jsi sem měl na tu AI tournament, jestli to chceš využít taky nebo ne, ale je to prostě já to vlastně mile rád využiju, já bych akorát trošku vlastně přetočil ty hodiny rok zpátky, kdy já jsem vlastně vedl kroužek základy umělé inteligence a přišla poprvé korona. Já jsem vlastně poprvé byl s dětma zavřený doma a vlastně se mě čekalo to samé, co čekalo většinu českých učitelů. Doufám, že jsem se adaptoval výrazně rychleji a lépe, ale to nech posoudí moji studenti. Ale řešil jsem vlastně jeden zcela zásadní problém. Já propaguju na, vlastně v těch několika segmentech ten vlastně kroužek, co máme s těma dětma, tak propaguju, že musí být schopný fungovat, ať to může někdo považovat za drsný, ve smyslu, to se naučím tady, funguje úplně stejně ve firmě. I když to budeme dělat jako víc spihle, budeme to dělat prostě pomalej, bude nám to víc trvat, budou potřebovat větší pomoc, tak já nejsem úplně zastánce takových různých skrečů a podobně. A pár lidí mi říkalo, že to nepůjde, že děti se nemůžou naučit Python a tak dále. Tak rád bych podotknul, že po dnešní hodině, kdy ukážu jednu úlohu, co vlastně dostali za úkol vyřešit, jsem si říkal, že asi se začínám bát o svoje místo vůči 11-letému Šimonovi, který úspěšně vystřelil aplikaci cca za 30 minut. A to vlastně tu úlohu samotnou ukážu. A já bych vlastně začal tím, co vytváříme. Ono je to trošku široká škála. My se samozřejmě ty věci snažíme co nejvíc recyklovat, ale primárně stavíme na dvou věcech. My máme ten kroužek, kde vlastně s těma dětma přistupujeme k tomu co nejvíc chaotickým způsobem, že dospělý by z toho většinou trefil šlak, že na rozdíl od toho, že aby jsme začali, tady máte nějakou lineární algebru, kterou všichni dospělí, vlastně ona je potřebná té umělé inteligenci. A tady máte jako nějaké rozpoznávání v obrázku a takhle jako postupně jet k tomu zvyšovat tu složitost, že ze začátku si hrajou s vektorama a nakonec dojdou k TensorFlow, tak my vlastně různě do toho skáčeme v různých bodech, protože ty děti daleko snáš udržím koncentrovaně, jak bych to řekl, protože pro ně je strašně důležitý to, aby se prostě nenudili, aby to nebylo, že přijdou do třídy a budeme pokračovat v tom samém výkladu, protože to je nuda, jako sorry, to jsme slyšeli před 30 minutama a to nás nebaví. A musím říct, že se mi tenhle ten přístup strašlivě osvědčil, že jsem vlastně, začali jsme tím, že jsme rozpoznávali to, jak se ksichtí na monitor z nějakého neznámého, pak jsme rozpoznávali želvy ninja, na to vlastně ošlo k natrénování vlastnímu datasetu, byla poměrně vtipná věc, a potom jsme vlastně skočili do té matematiky, když jsem vysvětloval, že vlastně ta zelená v té fotce té želvy dává takovýhle prostorový vektory, různě jsme to vizualizovali a podobně. A to chci vlastně hrozně říct, že takové jako, troufnu si říct, jedna ta zásadní výhoda, že skutečně nejedeme nějak lineárně, protože naším cílem není, aby na závěr kroužku děti uměly používat technologie, naším cílem aby na závěr kroužku děti znaly technologie. A to jsou dvě zcela zásadní věci a rozdílné věci, protože on už si vlastně vždycky vzpomene na to, že existuje něco jako TensorFlow a že když zadá dostat overflow tohleto, tak mu na něj vypadne prostě celá moudrost internetu a takhle mu to uvízne tomu danému dítěti daleko líp v hlavě. Můžu teda potvrdit z výuky na prvním stupni těch dětí, kdy jsou nějaké jako předpoklady, nějaký státní rámcový vzdělávací program, ze kterého vypadává, co ty děti se mají naučit, jo, co mají znát a podobně. Někteří učitelé si to berou po svém a učí ty děti klávesové zkratky a podobně.
A já třeba taky razím tenhle ten názor, že je mnohem účelnější těm dětem ukázat co největší v tomhle období, co největší šířku těch technologií, prostě co všechno se s tím dá dělat. A s velkou pravděpodobností oni si něco vyberou, že? Robotika, webové stránky, programování, animace, práce se zvukem, jo, mraky, mraky dalších věcí. Takže jako ulovit je tímhle způsobem a nesnažit se je za každou cenu jako prostě vypilovat, naučit. Jako to byla ta klasika, že jo, tak já něco umím, já vás to naučím a vy mi teďka zopakujte, jak to umíte. Takže to ne, spíš je prostě pustit do toho prostoru a nechat je, ať si v tom tvoří. Jo? Vidíš to asi stejně, že jo? Pavle, jestli ukončí sdílení, abych mohl začít sdílet já třeba vlastně. Já mohu ukončím, tak můžeš sdílet. Já vlastně screen Dole. 3. Jo, to jo, akorát, že já mám tři monitory, tak jsem se snažil Jo, zjistit, jo, na jo, jakým chci který? vlastně sdílet. Jo, jo, Tohle jo. vlastně byla dnešní úloha, která je taková předzvěst, je to poměrně jednoduchá. Děti dostali takhle. Oni některé ty fotky jsou stejný, 478 obrázků v binárce, s tím, že museli, já jsem předpokládal, že je to zabaví na celou hodinu a půl lekce, museli napsat skript, který vezme písmeno, nějakým způsobem ho rozpozná a následně z toho vyplivne ten vzkaz, který je tam zakódovaný jako si nejlepší, jak jsi to udělal. To už si teď nevybavuju. A musím říct, že napsat schválně jako tak nějak, jestli mám odhady z publika, jak dlouho jim to trvalo napsat, nějaký základní klasifikátor. Jak jsou ty děti staré? Střední škola? Druhý stupeň a střední škola. Ale rovnou říkám, že nejrychlejší byl jeden z mladších, takže. Jasně, jasně. Prváci, ne? Jsou tam maximálně No, asi. prváci maximálně. Tak jak je váš osobní odhad? Upozorňuji, že skript byl napsaný v Pythonu. Toho Jo. ten výsledek, co to vyřešil. Tak ty jsi udělal spoiler, jakože tam ten to vyřešil za 30 minut, tak ostatní asi byli o chvilku pomalejší. To jsem si ani neuvědomil. Každopádně vlastně takhle. A bylo tam krásně vidět, jak jakoby, oni jako ten vlastně postup bylo, že napřed začali googlovat, jak by to udělali, což jsem byl hrozně rád, protože jsem jako poslouchal tu diskuzi, jak to vyřeší a první zaznělo, tak zadáme do Google rozpoznávání číslic. A ten okamžik jako zaplesalo, že jdem na to správně. A teď to je vlastně ta jedna část, co děláme, to jsou ty kroužky. A pak je druhá část, já jenom přetáhnu správný okno. A já nevím, jestli to znáte, jmenuje se to Google Colaboratory. A protože každý dítě nemá doma počítač, na kterém by šel pustit Python a nemá jako úplně nadupanou super čupr grafickou kartu, protože rodičům se stále nedaří vysvětlit, že potřebuje tu herní grafickou kartu na studium umělé inteligence. Musím říct, že se poměrně zajímavá fáze života, kdy už tuto není blbá hláška, ale u mě pravda. Nešlo by to trochu zoomnout, jenom aby Jo, bylo lépe. já se pokusím. Dobrý. Super, super. Tak v podstatě jde o to, že ukazujeme nějaký, tuto je třeba takový rozpracovaný kolab, vlastně co ta umělá inteligence dělá a jak jako funguje na úplně jednodušším principu. Tady máme nějaký dataset, kdy máme jednokolky, kola, motorky, automobily, dodávky, což je jako pro lidi něco uchopitelného. Já neříkám, že tady mám dvoudimenzionální prostor s těmito daty rozdistribuovanými diskrétní veličinou, protože v ten moment by se v tom ztratil každý, kdo není trošku magor. A vlastně tady to krásně vyplyne z toho, že to jako můžeme, vlastně tuta osa je hmotnost, tuta osa je počet kol, tak auto bude mít samozřejmě čtyři kola a když bude hodně těžký, tak můžeme říct, že to je dodávka třeba, nebo tady se to asi mělo víc zpívat. S tím, že vlastně barva teček určuje tu danou kategorii. A to si myslím, že je vlastně další věc, že je potřeba zlišťovat tu matematiku za tou umělou inteligencí, že ta matematika tam je to otravný a já vždycky říkám, jako, že není na výběr, říkám tomu Davidovo týrání, vždycky na tom kroužku 20 minut, kdy se snažím něco vysvětlit, jako že třeba někdo sáňkuje a lokální minimum a maximum je ten největší kopeček, co oni můžou najít a Jo. podobně. A takhle vlastně to je poměrně krásný, když se těm dětem neřekne, jako, že to je vysokoškolská matematika, tak oni nějak nevnímají, jako, že by to neměli nepochopit. Jo? To až se jim práskne potom na závěr, co to vlastně je. Každopádně, abych se vrátil k kolabu, tak se třeba na tuto ukazuje jedna zásadní věc, a to je, jak občas reprezentace dat je zcela jako úplně špatná, protože tu ta červená tečka jsou jednokolky, a těch jednokolek tam má být pět, ale člověku by připadalo, že je jenom jedna. A třeba už na tutom se ukazuje ten efekt, že člověk si musí data promítat ve víc jako způsobama, aby
aby nahlížet na ně z různých úhlů, protože jinak by mu mohla uniknout strašně důležitá informace, co tam je. Každopádně vlastně potom dojde k natrénování, já to budu muset popouštět, ty kódy jsou komentovaný, můžou se vlastně takhle pustit, ono se to vždycky spojí buď se serverem nebo lokálně, ten kolab, což je úplně super věc, že to dítě nepotřebuje nic. Jupyter Notebook, no, říkám si zrovna, že to je podobný koncept. Jo, tady je ta výhoda toho, že tady Google, protože TensorFlow je jeho, dává k dispozici k tomu i grafickou kartu. Jo, takže já to budu trénovat i datasety, které nejsou úplně jako triviální. Nebo triviální. Už jsem podařilo ho schodit taky, když jsem tam nahrál 4K fotky, ale do Full HD fotek se to je schopný v těch vektorech furt nějak pohybovat. Mm-hmm. Každopádně tady vlastně dojde k tomu, a my vlastně teď můžeme tady máme vlastně ten bod ke klasifikaci, teď máme dvě kola a že váží 140, tak zkusíme tomu dát 4 kola a 840 kg. A to je vlastně na základě toho datasetu, mi to vyplivne, že je to automobil. Když tomu dám jedno kolo, tak to asi bude nejtěžší. Tady vlastně můžeme vidět, jak došlo k natrénování, že ta hmotnost přeprala, jakoby, a on si to myslí, že je to motorka, že počet kol není vázaný, že to je stále v rámci toho. Že když bychom tu hmotnost nějak snížili třeba na 10 kg, což je furt na jedno kolku dost, tak nám to předpoví, že to je jedno kolka. My si vlastně takhle můžeme provádět tu danou klasifikaci. Já tady vlastně cílem tohohle kolabu není rozpitvávat výhody tohohle konkrétního klasifikátoru, jeho nevýhody a jako hrozně matematického balastu na pozadí, že tu ten klasifikátor se dá shrnout do 3 vět nebo do 30 rovnic. Další vlastně úloha, co tak nějak ukazujeme, je vlastně samostatné rozstřídění do tříd. To můžete brát třeba tak, že máte zákazníky a jako vy ty zákazníky chcete nějak segmentovat, abyste věděli, komu chcete nabízet motorovou pilu a komu chcete nabízet pračku na prádlo. Mě teď třeba vyskakují reklamy, jsem googloval nový monitor. Jenže tu segmentaci nemůžete provádět ručně, nebo vlastně musíte si jako nastavit nějaký ty parametry, co je pro vás zásadní, jestli věk uživatele, nebo jestli to, jak dlouho dobu strávil na stránce. A to vlastně dělá tenhle ten algoritmus, který vlastně, když to tady takhle pustím. Začínám chápat, proč se mě v těch e-shopech někdy ptají na věk třeba. Jo, tak vlastně tady dojde k automatickému rozstřízení do určitého počtu tříd. Takže můžeme to třeba brát tak, že žlutá třída chce nakoupit asi tím doporučovat pračku, protože řekněme, že tuta osa je věk a tuta osa je v jaký cenový relaci se dívali na zboží. Jo? Zelená třída to budou děti, ty se dívali na nějaký, no i když děti, tak to bude fialová. I když tam zase, tam jo, 15-20 let, vidím to úplně optimálně, nabušený herní počítače, tím budeme doporučovat tohle. A tady vlastně ochází k tomu přerozdělování. A zase tenhle ten vlastně kolab, já ho potom vlastně klidně nazdílím, se snaží poličtit ty data, že tady je prostě nějaký KM predict, ale vlastně všechno, co nás zajímá tady na tom je, jsou tu ty data, že tuto znamená něco a tuto znamená něco. A to je jako pro nás jediný to podstatný, zličtit data a potom zličtit ten samotný proces toho výpočtu. I když ten není tak zásadní. Tady vlastně je vidět, jak vlastně dochází k tomu počítačovému rozdělení do tříd, kdy on vypočte v tomhle případě euklidovskou vzdálenost, což bych prostě přejmenoval na to, jak daleko k sobě ty body jsou, pak je začne nějak spojovat do skupin a potom podle nějakého kritéria, když ten pokles můžeme vidět, že od tří tříd, máme tady jako tři tak nějak obláčky, už je ten pokles relativně malej, tak si určíme, od jakého poklesu už je vlastně ten počet tříd správný. A to existují zase různý jiné věci. Takže vlastně takhle fungujeme. Jo, to je ještě lineární regrese. Tu bych doporučil jistým pánům z ministerstev, aby se naučili konečně nafitovat nějaký křivky. Ale to je politická poznámka, co si bych si mohl odpustit. Radíš jim to v dobré víře. Lineární regrese, která je teda trošku tady ošizená, protože lineární regrese pomocí, celkově regrese pomocí umělé inteligence je něco na bázi čarodejnictví smíchaného s kouzlem vůdů. Ale stejně se vlastně snažíme ukázat, že to je data prostředíme nějakou křivkou a můžeme sledovat ten trend. A vlastně takhle máme ty kolaby, kde jsou popsaný, tohle je jeden, máme teď v přípravě další 8.
No a který vlastně chceme poskytovat jak těm firmám, že vznikají trošku upraven verze pro firmy, že právě pro Pavla, pro biznismena. Představ si, ty těm lidem budeš moc jako nabízet teď jako ty topinkovače o takhle výhodnější a vyděláš o takhle víc peněz. A je to vlastně celý poličtěn, že ten svět, který může být, který napřed jako matematici schovali do obrovského množství lineární algebry, potom ho jako programátoři schovali do nějakého šíleného jako množství kódu, je ve skutečnosti strašně jednoduchý. Je to stále prostě nějaký bod a ten bod má nějaký jako reální aspekty do reálného života. Třeba takhle máme jiný kola, ten je zaměřený na vysvětlení, co jsou to vlastně ty dimenze. Když se třeba bavíme o 50-dimenzionálním prostoru, že to znamená, že víme 50 informací o tom daném objektu a ne, že někdo vypil hodně rumů a pletou se mu směry. No, super, takže tohle je vlastně takové vaše ukázka náhled do toho, co s těma dětma procházíte, nebo dětma, tady už tady spíš mládeží, kudy je vedete. Takže vidíte lidé s firem, kteří posloucháte, takže některé šťastné děti, které objeví Envias, tak vám přijdou už s takovýmahle znalostma, bude to prostě pro ně úplně jako, co chcete, to je normální, ne, to jsem dělal tady v 5. třídě třeba, že jo. Tak se na ně připravte, na ty děti, jo. Já bych tam to, když tak doplnil, to je přesně jako to, co jako tam David zmiňoval. A taky tady dneska večer to tady zaznělo, že spoustu těch manažerů, biznismenů má Excely plný dat krásných a jsou s tím schopni jako velmi dobře pracovat. Nicméně stále ten lidský mozek je asi schopen pracovat jenom v několika těch různých dimenzí. A David tady krásně zmínil to, že když tomu přidáme dimenze, tak nám to prostě může dát vhled do toho našeho biznisu úplně opravdu jiného rozměru. A to je to, co jako mě tam furt na tom chybilo. Mě to hrozně láká, ty technologie, já jsem vždycky technologicky zaměřený hodně jaký. Ale když si dohledáváte informace kolem umělé inteligence, tak spoustu jich objevíte krásných příkladů. Ale na konci vždycky těch příkladů jsem skončil a tady máte vidět, že model je natrénovaný na 78%. Já si říkal, a teď tady jako půl dne zkoumám něco a říkám si, to bude dobrý, tady si jako dozvím něco, co s těma mýma datama. A najednou jako mám natrénovaný model na 78%, říkám, fajn, tak to je paráda. Takže zase jako businessman si z toho nic neodnesu, matematici mají zřejmě radost a všichni tuhle inženýři taky, ale já z toho nemám ve finále nic. Takže to je to, co teďka řešíme s Davidem. Opravdu, hele, já potřebuji velmi jednoduchý nástroj, abych dal aspoň do toho lidského mozku, co je schopen porozumět na těch úrovních základních, že když mám nějaký data, tak s tím můžu udělat nějaký predikce, nějaký analýzy, recommendation nebo analýzy, které mi dají prostě kategorizace nebo něco. A já pak jako businessman vymyslím tu akci už, jo. A teďka, když mi do toho vložíš další dimenze, tak fajn, super. A já tuto potřebu jako postupně dávkovat. A potřebu jako businessman chápat najednou vlastně ty hodnoty v těch datech a já vymyslím ty akce. A vy už mi to potom zautomatizujete zase a může to fungovat určitě. A ten zdroj dat může být, že jo, zpracování hromadných textů, obrazový data a úplně cokoliv v podstatě v době. A to je jako to, co jsem přinesl do těch firem. Hmm. A nebo i v těch dětech vychovává. Ono se tady zmiňovalo teda ti zákazníci, že jako rozpoznám ty zákazníky, budu jim schopen nabídnout lepší jako zboží a vydělám na tom víc, ale jako to je mnohem širší oblast, jo. Pneumatiky budu schopen, že jo, něco vyhodnotit a rozčlenit si, že tenhle proces je pro tu pneumatiku efektivnější a tak dále, tak dále. Já se jenom zeptám, jestli jsou ještě nějaké otázky na mě. Já myslím, že tuhle dobu už ne, takže máme poslední. Díky, chlapci.